Konec. Pěkná, pěkná, oši. Kurva, vole, vy zaskopete o toho mítku, ne? Nekopem. Málo jsme tady toho rozbili, málo. Ještě na Fajront. Skoro Anglán, Petře. No kurva. To by asi a dobře přežil. To jsme neodjeli, ne? Či bys ho si nevšim. To by to hlídal, víš, on by ti střepy zbíral do posledního místa. Tak říkáš. Pozuješ mi tam, Jakube. Že ty piva si nehrát. Zamkneme tam a hned. To buďte? Si jo. Dobrý. Guten Tag. Guten Tag. Jo? Vypila ani ty starochy, kurva, ještě budu tam basu stát. Čo máme dvě tady, vole. Kapsy, vole, pukaní kapsy, kurva. Baba tutovka? To je baba, to je ženská. No co nejdřív